vítám. Mé jméno je Václava Jandečková, tady vedle mě sedí ilustrátor Michal Kocián. My máme takový krásný úkol dneska představit vám naši knihu Akce Kámen. Já bych ještě chtěla poděkovat paní Daně Mojžíšové, která tady sedí přede mnou, protože já nevím, jak to vnímáte vy, ale já si bez ní nedokážu svět knihy představit. Takže prosím tě, Dano, děkuji tě, že jsi tady s námi, že jsi tady pořád s námi a že prostě co všechno děláš pro Pen Klub. A děkuji teda i vám, že jste přišli. My máme vlastně těžký úkol, teda nejenom krásný, ale i těžký, protože během té chvilky bychom měli představit tuhle tu krásnou knihu, ale možná i taky trochu víc proniknout do tématu Akce Kámen. Já se zeptám, jestli je tu někdo z vás, kdo o Akci Kámen nikdy neslyšel nebo neví vlastně, co to bylo. Aha, a ještě někdo? Ne. Jinak, takže tady máme zástupce mladší generací, to je super, to máme radost, protože právě pro ně tahle ta kniha je určená. I když samozřejmě budeme rádi, když i starší se v ní budou listovat a číst. My se k tomu dostaneme, o co šlo, a já teda jenom tak pomalu se teda přesunu do té doby, kdy vlastně tenhle ten příběh vznikl. Příběh, který je tady zpracovaný v té knize, se odehrál vlastně už před 75 lety. Aby jsem to nemusela složitě počítat, tak já teda vím, že to bylo na jaře v roce 1948. A nevím, jestli vy víte, co to bylo za dobu, protože od svých synů vím, že komunismus se vyučuje až jako v pozdějších ročnících, takže to byla doba, kdy se tady v únoru odehrálo něco v Československu, co poznamenalo tenhle ten stát další 40 let, kdy tedy jedinou moc, nebo tu moc v zemi převzala komunistická strana a Československo se vydalo na cestu budování socialismu. Ale to by možná ještě nebylo tak hrozný, kdyby to nebylo v duchu, nebo hlavně podle vzoru Sovětského svazu. No a ta první taková vlna zlá byla, kromě různých represí, bylo to, že se uzavíraly hranice. No a právě o tom je tadyhle ta kniha, kdy protagonista téhleté knihy sloužil právě na jednom z takových míst pohraničí a on, přestože byl policista tělem a duší a chtěl by prostě udržovat pořádek v zemi, tak dostal tu roli, že musel mimo jiné i hlídat hranice, ale navíc ještě byl pověřený tajnou službou, komunistickou tajnou policií, že bude muset dělat falešného převaděče a vodit lidi přes falešnou hranici. A ti lidé tam potom byli vyslýcháni a oklamáni, byli zavřeni. Prostě ta metoda Akce Kámen je dobře popsaná právě v téhleté knize. To vysvětlení není úplně jednoduché. My se k tomu určitě ještě dostaneme, ale co bych ještě k tomu příběhu chtěla říct je, že je zajímavé, že vlastně na veřejnost se dostal před 10 lety, to znamená v roce 2013, když jsem publikovala tuhletu knihu. Tam poprvé jsem teda tenhle ten příběh popsala. Kniha se hned stala bestsellerem a dokonce se stala i součástí vyšetřovacího spisu vysokého důstojníka STB Evžena Abrahamoviče, který potom zemřel, jestli víte kdo, někdy, víte někdo, kdy zemřel, v roce 2014. A to byl člověk, který právě jako první tehdy přijel do Všeru, na Domažlicko, a navlekl tam právě protagonistu téhleté knihy do provokační akce, nezákonné akce státní bezpečnosti a nebyl nikdy za to souzený. Evžen Abrahamovič zemřel bez trestu, stejně jako jiní pachatelé, teda v roce 2014, a ani tahleta kniha teda nepomohla. Ale my jsme rádi, že teda můžeme představit tenhle ten důležitý příběh podle skutečnosti právě mladším generacím.
A teď teda dám slovo tady Michalu Kociánovi, protože si myslím, že právě ilustrátor by měl představovat takhle krásnou knížku. No pro mě je to dost těžký, protože já nějak moc jako nevycházím mezi lidi, protože pořád sedím doma a kreslím, takže diskutovat, nebo ne diskutovat, ale přednášet to opravdu moc neumím. Ale v podstatě já se zabývám mimo jiný teda i kreslením historických seriálů a s různými autory scénářů dělám, když jsem dělal třeba komiks o historii československých legií, pak jsem dělal třeba komiks o třech králích, že jo, boj proti fašismu a takový jeden z, asi z hlavních byl komiks Antropoid, zabili jsme Heidericha, kde popisujeme s Zdeňkem Ležákem, nebo Zdeněk Ležák popisuje a to kreslím atentát na Heidericha. A protože mě zajímal vlastně komiks už od raného mládí a většinou ty komiksy byly do nějakých smyšlených hrdinek a tak jsem si vlastně říkal, že proč dělat komiksy o smyšlených hrdinek, když my máme vlastně a ve své historii máme spoustu hrdinů, o kterých se možná neví, nebo o kterých se málo ví takže v podstatě proto mě to jako zajímalo a zajímá tyhle ty historické témata a boj proti komunismu, boj proti fašismu a akorát mě chyběl ten třetí odboj nějak a naštěstí mě Václava právě oslovila, že by chtěla udělat komiks akci Kámen. Takže vlastně jsme se domluvili, já jsem byl rád jsem tu práci přijal a Václava napsala scénář a pustili jsme se do toho. Dělali jsme to asi rok a půl, ten komik vznikal. A takže teď je na světě a myslím si, že se to jako lidem docela líbí a že to je tam popsaný vlastně formou přijatelnou i jak pro dospělí, tak i si myslím, že pro mládež a protože mládež dneska jako méně čte, že jo, určitě, takže tohle si přijatelnou formou se něco víc dozví o historii. Možná bych ještě taky mohla doplnit, že ke knize vznikla i komiksová výstava, která putuje po školách. Byla třeba v Plzni, v Klatovech, ve Všerubech, teď bude v Aši. Je zase zpracovaná česko-německy. I komiks vlastně náš, kromě toho, že teda se chystá vydání v Norsku, ne? V Norsku? Dánsku. Jo, v Dánsku. Tak se chystá i německé vydání a anglické v Německu. No a vůbec ten příběh vlastně si žije od toho roku 2013 takovým svým životem. Já mám pocit, že jenom se snažím to nějak ukočírovat, aby se to teda uhlídalo v nějakých těch správných liniích. Takže kromě toho, že teda vznikla i komiksová kniha, která se drží faktů a opravdu teda popisuje ten příběh tak, jak se stal, tak vznikne i za 2 měsíce, bude premiéra muzikálu dokonce, který zhudebnil Ondřej Soukup. I když teda zase asi vás tak nepotěším, protože teda ta premiéra, i jazyk teda toho muzikálu je němčina, odehraje se na největším, nejstarším německém areálu v Německu, ale možná, že třeba přijde i do Čech. No, snažíme se o to, aby byl třeba uveden ten muzikál, možná v češtině, protože vlastně je v němčině, ale že by byl uveden na festivalu v Českém Krumlově. Teďka vždycky v létě probíhá, ale letos to asi už nevyjde, ale tak na přes rok. No a já bych se možná třeba zeptala vás, jestli máte nějakou otázku, co by vás hlavně zajímalo asi ke zpracování knihy. Mě vždycky fascinuje, že
si úplně pořád stejně nedokážu představit, jak vlastně technicky jakoby vzniká v počítači ty kresby, že? Já to nejradši mám, když už to dostanu jako hotové téměř. Tak jestli možná Michal vysvětlí. No tak, jak jsem už předtím říkal, tak Václav vlastně napíše scénář, kde jsme se domluvili na tom, a většinou se to tak dělá u komiksů, že se vlastně rozvrhne to po dvou stranách, kolik tam zhruba bude obrázků. A v podstatě jakoby jako jednoduchý filmový scénář s tím, že já to vždycky potom naskicuju vlastně na papír, na fotě a pošlu to Václavě nebo autorovi scénáře, aby to případně připomínkoval. A pak, když se dohodneme teda na té podobě té dvou strany, tak to potom vytáhnu, tuším. Nastěnuju to do počítače a v počítači se to potom vybaruje a dodělávají se tam bubliny, to znamená texty plus tabule a tabule toho původního textu a vybaruje se to v počítači a pak to vlastně pošlu ke konečnímu schválení autorce scénáře a s tím, že takhle postupujeme až vlastně do konce. No. Pak se udělají nějaké korektury a nakladatelství komu udělá grafiku celý její knížky a pak to jde do tisku a tak dále. Můžu malý dotaz? Ano. Stane se taky někdy, prosím pěkně, že se neschopnete, že se pohádáte, že to hodíte do koše třeba v práci? No. Asi ostane. Já myslím, že jste to dobře popsal. No strašně. No, protože jako, myslím si, že je totiž zvláštní, nebo já jsem do té doby byla vždycky zvyklá spolupracovat sama. Michal Kocián určitě byl zvyklý zase naopak pracovat už prostě s lidmi, kteří zase věděli, co přesně dělají a jak se to přesně dělá. Takže myslím si, že jako jsme se učili spolupracovat. A bylo to zajímavé. Ale do koše nic nešlo. Do koše nic nešlo, ne. Přiznám se, že možná přišel takový moment, kdy se vlastně jsme se ujednotili teda, že bude potřeba komiks zkrátit, protože původně měl ten scénář 120 stran, ale nějak to tak jako vyšlo, že by bylo lepší prostě 100 dělat a myslím si, že to nakonec tomu scénáři prospělo, ale ten konec je tam teda potom takový zrychlený, zase nebo pasáže, které jsem si myslela, že tam budou, jsem rychle nějak jako zrychlila a prospělo to tomu, myslím si, že těch 100 stran je pro ten příběh nakonec ideální, jo. Takže nějak. No, dohadovali jsme se jenom doloženě o detailech a tohle vlastně, myslím si, že jako komiks je v podstatě jako storyboard, jo, a je storyboard filmu. A takže když jsme se sjednotili na tom, jak to vidět a jak to napsat vlastně ten scénář, že, aby to bylo dějový, že se některé věci se víc vyprávějí obrázkama, někde je potřeba zase víc textu, takže pak už to šlo úplně v pohodě. Já bych se zeptal, když mluvíte o té spolupráci, jestli vy jako okoukám toho scénáře, jste měla uvozovkách ve svý hlavě jako ten svůj komiks, jo? Jako ne autora malování, ale svůj nějaký jako, jak dokážete, jak jste jakoby si řekla, tohle tam bude v tom psaném textu a tohle tam jakoby nebude. Zase obráceně, jestli autor toho kreslení, toho samotného příběhu, jestli jako vlastně víte o té akci, víte, znáte tu historii, jo, jakým způsobem vlastně vůbec dokážete takhle to stoupit dohromady, aby z toho vzniklo něco takhle báječného. No, pro mě bylo teda vlastně úplně jako nejtěžší to, že jsem musela pochopit, jak se vůbec píše ten scénář. Michal Kocián mě hodně dlouho chválil, že to určitě zvládnu a že je to vlastně jednoduchý, že prostě se to takhle rozvrhne a takhle se to jako popíše a počet přibližně těch obrázků, že na tu stranu.
Ale když jsem měla asi 20 stran popsáno a poslala jsem to Michalovi, tak mě potom odepsal, tak takhle teda ne. Že teda vlastně komiks není o sedících hlavách a o tom, co se stalo a co se stane, že jo? Ale vlastně komiks je o tom, co zrovna se děje. A já jsem teda jako, jsem se styděla samozřejmě v té chvíli a pak jsem pochopila, že teda jsem se zařekla, že musím používat jenom pohybová slovesa a prostě jsem zahodila tuhle tu knížku zelenou, co jsem vám tam dala, abyste si ji prohlídli. Zahodila jsem ji a před sebou jsem si teda promítala ten film, jakoby tu moji verzi teda, abych byla jako, abych věrohodně popsala ten příběh samozřejmě. A tak, jak bych si přála asi, aby ten film teda běžel a rychle jsem popisovala teda ty jednotlivé obrázky pro ten scénář. Bylo jako strašně fajn, když jsem zjistila potom, že vůbec pan Kocián je vlastně schopný podle toho scénáře mého kreslit. Ale samozřejmě ne vždycky, jako třeba ten každý obrázek byl popsaný tak dobře, že jo, někdy třeba se musí dva obrázky sjednotit, dejme tomu, že, ale to je jakoby ta genialita těch ilustrátorů, že oni přesně pochopí, co vlastně jakoby nejlepší z toho vypíchnout, z toho scénáře. Nevím, je to nesmírně náročný teda, a myslím si ale, že to vždycky jakoby fungovalo. Jo, že vždycky se tam ten ilustrátor je natolik zkušený, že dokáže prostě z toho textu ten obraz udělat, a to teda jako je nádherná zkušenost. Já bych ještě k tomu řekl, že vlastně jsme, ještě než byl napsaný scénář, tak jsme s Václavou prošli vlastně všechny ty lokality, kde se ten příběh odehrává, že abych já měl vlastně představu, jak o těch reálích. Václava mě vybavila spoustu fotek ještě, který z těch míst, protože některé místa samozřejmě už, nebo některé budovy a taky už neexistovaly nebo vypadaly jinak. Takže zase jsme měli dobové fotky, takže jsme se snažili, aby i ty reálie a to, kde se ten příběh odehrává, aby to bylo co nejvěrnější. Samozřejmě, že není to úplně stoprocentní, protože zase tolik těch dobových fotek a prostě se nedochovali, ale snažili jsme se i, aby všechny postavy, které tam vystupují, aby pokud k tomu byly nějaké fotky, tak aby prostě vypadaly realisticky, jak v té době mohly vypadat. A to, takže jako k tomu ještě jako předtím, než jsme to vlastně začali celý, než jsme na tom začali vlastně pracovat tím, že jsme to začali kreslit postupně, takže jsme to všechno vlastně zmapovali, ty reálie a prostředí a tak. No. Tam mě opravdu, ta místa, ty obrázky, co tam vidíte, tak ty opravdu odpovídají. I auto Stanislava Lišky, hlavního protagonisty, je přesně jeho, protože to jsme zjistili, že jedna paní učitelka ze Gdyně měla otce, který byl policista, ale právě si to auto od něj koupili, takže prostě opravdu ti, kteří tam byli na tom místě, určitě vás zvu, abyste se tam přijeli podívat, jsou tam informační tabule už dneska také na té falešné hranici. A ještě možná bych sem chtěla říct, když tady právě vidím zástupce těch mladších generací, tak bylo potom třeba trošku důležité měnit někdy tu a tam, nebo doplňovat ty dialogy, protože když se psal scénář, no tak člověk se soustředí na to, aby tam do těch textů dal jakoby, nebo takhle, chtěla jsem, aby ty texty nerušily vlastně to obrazové stvárnění, takže si myslím, že to se snad podařilo, že těch textů tam není moc, ale zároveň, když už potom se to nakreslilo, když potom jsem dostala ty skici, tak mně přišlo, že vlastně je potřeba tam dát ještě víc těch emocí, jo? Třeba právě když přecházeli přes falešnou hranici děti s rodičema, no tak jsem tam třeba původně neměla, že? Co asi jako budou říkat ty děti třeba. A teďka se musí člověk vžít do toho, do té situace, kdy opravdu v noci přechází rodina s malými dětmi, je zima, prší, teď co ty děti můžou říkat, a sama jsem nad tím potom brečela třeba, jo? Člověk se musí, to je totiž takový
to mě provází vždycky asi u těch projektů, ať už člověk píše divadelní scénář nebo nějakou jinou knihu, takže se tak musí vžít do toho děje, že vlastně se opakovaně brečí a brečí, abyste říkal taky, že brečíte. Takže asi to prostě je jako normální teda, nebo možná je to dobře, aby vlastně ty čtenáři ještě uvěřili tomu příběhu, že opravdu je reálný. A asi ty mladší čtenáři potom sami řeknou, jestli nakolik je to věrohodné nebo ne, že jo. Jako musí se člověk vžít do všech těch generací, které jsou tam vyobrazovány. Já bych chtěl jenom říct, že vlastně obdivuji Václavu v tom, že byla schopná jako badatelka a že vlastně napsala živej příběh, že jo, což jako je úžasný, no, že to je úžasný. Jenom dvě maličkosti. Uvažujete o tom, že by tento komiks vyšel v Německu, v německé verzi? To jsem říkala na začátku, ten tisk německé verze je na spadnutí, takže myslím si, že do konce června by měl vyjít. A je zájem o to? Nějaké signály, že by... Určitě. No. Teď vlastně z tiskárny přivezli knihu Kámen v němčině, nakladatelství Litfilák, jo. Takže na to už jsou velké upoutávky a německý komiks by měl do června asi ví, podpořil to Plzeňský kraj, takže to jsme teda vděční. A zároveň vyjde brzo i anglická verze. Anglická? Jo, takže ta už se bude nabízet celosvětově. V Dánsku by to mělo být. Ve jaké vládnosti se můžu zeptat, jestli to není obchodní? No, jako v Německu to chodí jinak, jo. Tam oni nemají jako daný počet nějakých knih, které to dotiskovávají postupně, takže tam to funguje prostě jinak než u nás. Jo. Takže to vám takhle přesně neřeknu. Jako to bylo u nás před válkou. A ještě vám můžu říct jedno. Já se omlouvám, že vás povolte. Já jenom ještě k té dánštině, že nás vlastně oslovilo dánský nakladatelství a tam už je to taky přímo oni, ale přes Argo, přes nakladatelství Argo samozřejmě, ale že to je vloženě nakladatelství, který vydává komiksovou literaturu, takže vedle Batmana a Lucky Lucka nebo Asterixe, takže tam jde i nějaký zase, že jo, samozřejmě edici, tam jde i akce Kámen. Sice v malém nákladu, ale jako rádi, protože to v podstatě to otevírá, takže zase do Skandinávie, takže uvidíme. Komu se to podaří? Ještě jednu takovou soukromou spíš. Paní Čirinko, že máte pozitivní odezvu na svoji tvorbu, to víme asi většina z nás. Ale jsou lidi, kteří vám to vytýkají, nebo kteří se cítí ročně, nebo že by vás někdo přímo jenom vyhrožoval z těch bývalých, nebo potomků bývalých protagonistů, těch negativních. Samozřejmě jsou místa, kde se lidé s tím tématem jako musí nějak zžít, a to jsou třeba Přeruby. Jo, tam je spousta ještě rodinných příslušníků, teda těch lidí, kteří sloužili na hranici, ale vlastně tam spíš jde o to, že oni sami nevěděli o tom, že se něco takového nezákonného tam vlastně na hranici dělo. Ale mám takovou jednu docela zajímavou zkušenost, když jsem prezentovala výstavu, protože kromě toho, že teda komiksová výstava putuje, tak od roku 2018 putuje i naučná výstava akce Kámen ve formě závěsných pláten a roll-upů. A když jsem prezentovala teda tohleto téma v Aši u příležitosti oslavy vlaku svobody, to takový ten vlak, co přejel, podařilo se prorazit hranice šikovně, tak tam právě byla taky falešná hranice, zrovna v tom místě, kde teda jel ten vlak svobody. A když jsem stála na tom stánku, podobný stůl jsem tam měla jako tady, tak přišla paní a nervózně listovala v mé knize falešné hranice, to je taková ta tlustá, kde jsem popisovala jeden příběh právě z Aše.
A tak jsem si říkala, tak to je takový jako zvláštní a paní listovala a pak začala, no odkud čerpám? Já říkám z archivu bezpečnostních složek a nebo ze soukromých archivů a A víte, že tam je můj dědeček? A já jsem tak jako, no a tak jsem se zeptala na její jméno a jako nebo jak se jmenovala, hned mi to bylo jasný, protože to byl člověk, který se opravdu účastnil akce Kámen ve té Aši, dostal za to dokonce pochvalné uznání za to, že zlikvidoval nebezpečného teroristu, ale ta skutečnost byla ta, že vlastně zatkli teda už chudáka člověka, kterého vyslechli ve falešné německé celnici, kde tam sehráli na něj divadlo, jakože už je na západě, na svobodné půdě. A pak ho teda jako na připraveném místě toho člověka zatkli a tenhle ten její dědeček za to dostal pochvalné uznání. A ona samozřejmě to vůbec netušila, to byl pohlední chlap, měl 4 dcery, no a teď to vypadalo jako postupně, přišel syn a manžel, tak jako jsem si říkal, co se asi bude dít, ale v podstatě to dopadlo tak, že jsme se všichni shodli, že je důležitý, co dělám, že to sice, že pro ně byl hrozný šok, když se to dozvěděli, že prostě něčeho takového se dědeček účastnil, protože fotografie je popsáno, že jeho role a tak dále. Ale já ty knížky nepíšu tak, že ty lidi odsuzuji, jenom prostě rekonstruju, že jo, ty případy a popisuju tady to, jakou, kdo tam měl roli a jak se to celé odehrávalo, takže mě vlastně dali za pravdu, že to je důležité, co dělám a že mám takhle pokračovat. A ještě mi řekli teda, já jsem tam záměrně uvedla adresu toho tamního falešného převaděče, to byl příslušník STB, který právě taky vedl jednu oběť na hranici a oni mi teda potom nakonec řekli, a tam ta adresa, jak jste mi uvedla, jak se uvedla v té knize, tak tam ještě bydlí jeho syn. Typicky český. No, takže tak. Děkuju, bylo to hezký, děkuju.